Dobrý podvečer, vážení přátelé. Tak chce se mi už říct skoro dobrý večer, protože byť máme dnes ještě pořád léto 30. srpna, tak venku je zataženo, občas prší, zima, takže my koncem srpna musíme topit, abychom vůbec vydrželi. A já se tedy ptám, kde je ono globální oteplování? Prší každý den. Ptám se, kde je ono pětisetleté sucho. A dokonce jsem četl článek, kde jakýsi člověk, jméno si nepamatuju samozřejmě, že jsem si to nenapsal, tvrdí, že tady je nejhorší sucho za posledních dva a půl tisíce let. Jak to zjistil, nevím. Ale každopádně vím jednu věc. Jak tím globálním oteplováním, tak tím, suchem enormním, nás jenom oblbují. A přidal se k tomu covid. Všechna možná opatření, k tomu se ještě dostanu. Teď bych chtěl v první řadě vás informovat, že jsme byli se Soňou v sobotu na setkání donátorů naší partnerské webové stránky Nová republika jehož zakladatelem je současný europoslanec, skvělý europoslanec, doktor Ivan David. A v redakci je dále režisér Václav Dvořák a spisovatelka Lenka Procházková. Byli jsme tam pozvaní jako partnerské médium, takže jsme do Berouna jeli. Když pominu jenom takové lidské teďka postřehy. Když pominu, že se to špelizmi špatně hledalo, protože ten pivovar městský, dneska soukromý, berounský medvěd, tak je tam velmi špatně na těch mapách označen a nebyli jsme sami, kdo to hledal. Tak jinak ten, ta restaurace byla velmi příjemná, bylo tam docela takové Pěkné starobilé prostředí. Nebyly tam žádné stolky, byly tam klasické staročeské dubové lavice a stoly. Bylo tam velmi pěkné, pěkná výzdoba. Mě tam zaujala jedna věc. Já jsem na takové věci zatížený. Místo jednoho okna, tak to okno bylo směřováno ven původně v té staré stavbě ale teď tam je přístavba, kuchyně a tak dále, takže ho museli zazdít. A udělali to skvělým způsobem, oni ho nezazdili. Oni do toho okna vsadili vyřezávaný starý pivovar, původně z někdy z 18. století, vyřezaný zřejmě z jednoho kusu dřeva. Opravdu to bylo velmi pěkné, líbilo se mi to moc. Seděli jsme u toho. Další věc, která mě tam velmi příjemně překvapila, tak to je, že za prvé tam výborně vařili a za druhé, že ty porce byly no zkrátka nesněditelné. Já nejím moc, já jim málo, takže když jsem dostal tu porci, no tak se mi samozřejmě nemohl ani sníst. A ještě i tak jsem se jsem se hrozně přejedl, přejedl, protože to bylo velmi dobré. Obsluha byla příjemná, lidi byli příjemní a bylo to takové, řekl bych, přátelské setkání s lidmi, kteří táhnou za jeden pro vás. Jenom mě trochu mrzelo, že po původně slíbení všichni hosté nepřijeli. Vy, kteří jste v sobotu poslouchali náš přímý přenos, tak já jsem uváděl, že to bude udělaný přenos podobně, jako to bylo v příčovek. To znamená, že nebudeme přenášet jednotlivé projevy, ale že budeme dělat vstupy s jednotlivými aktéry. Ono to tam totiž nešlo. Na rozdíl od příčov, kde jsme mohli jít s těmi našimi odchycenými vstupy, s těmi s těmi osobnostmi, které jsem tam odchytil já nebo Sonia, tak jsme mohli jít mimo ty, mimo ty ampliony nebo ty, ten zvuk, který se tam nesl, takže to šlo. Tady to bylo uvnitř, v místnosti, to ozvučení bylo poměrně velmi silné, to znamená, že ty vstupy tam nebyly možné udělat. Takže jsme tedy přenášeli ty projevy, ale oni to nebyly projevy klasické, ono to bylo takové povídání, přátelské popovídání. Potom, když už jsme ukončili ten oficiální program, tak se tam rozvinula docela zajímavá debata. A v té debatě se propralo všechno, co lidi, kteří tam přijeli, trápí. Bavili jsme se tam o ohromně upadající úrovně školství, protože tam byli nějací docenti. Bavili jsme se tam o, o velmi neblahém jevu, které, který provází letošní volební kampaň, a to je vzájemné dehonestování politických stran soutěžících o, o, o přízeň voličů. Já jsem si tak maně vzpomněl na počátek 90. let, když probíhaly tehdy volby a probíhaly už tehdy kampaně. Tak ty kampaně byly vedeny, řekl bych, slušnou formou. Bylo to doznívající slušné chování politiků, které přetrvalo i do. Do doby vznikající liberální demokracie. A s tím, jak z politiky odcházeli staří slušní politici a jsou vyměněni lidmi, kteří tam přicházejí nyní, ta politická kultura je zkrátka vepsí. Já když čtu některé příspěvky politiků, které, kteří se ucházejí o volickou přízeň, tak se jenom divím, kde se to v těch lidech bere. Oni neumějí jasně a stručně vyjádřit to, co chtějí. Oni většinou napadají jeden druhého. A samozřejmě, zglajšaltovaný tisk, média, televize, podporují se na nepokrytě jedno uskupení proti druhému. Útoky na SPD jsou na denním pořádku a vytahují se na ně opravdu neskutečné nesmysly, které nemají s pravdou nic společného. Neustále se opakuje, a mě to už začíná vadit, jak Tomio Okamura, vytuneloval úsvit. Není nic platné, že tady u nás v rádiu to minimálně dvakrát nebo třikrát vysvětloval, že na něj byly dané dva, dvě trestní oznámení a že policie vyšetřovala velmi důkladně a nejenom policie, ale i Berňák velmi důkladně nakládání s finančními prostředky úsvitu a jak policie při dvě, dvou Trestních oznámení, tak Berňák, konstatovali, že ze strany Tomia Okamury se nestal žádný protizákonný nebo dokonce trestný čin, že všechno bylo přesně tak, jak zní litera zákona. To znamená, že nebyl žádný úsvit vytunelován Tomiem Okamorou, bylo tomu přesně naopak. A bylo tomu tak tehdy, že takovým vnitrostranickým pučem byl Tomio Okamura zbaven vedení hnutí, které sám založil a sám uvedl do sněmovny, a byl vyloučen. Spolu s ním tehdy odešli i jeho věrní kamarádi a slušní lidé, Tehdy v poslanecké sněmovni s ním odešli z úsvitu ještě dva poslanci. Byl to Jaroslav Holík a Radim Fiala. Ale odešlo i spousta slušných lidí, kteří v té době vůbec v politice ještě nebyli. Jeden z nich je třeba Jiří Kobza. A tam, kdyby bylo to správně, tak, jak by to mělo být, i když to, i když to specificky ten, ta zákonná norma ne, neurčuje, tak z peněz, které tehdy úsvit získal ze státního rozpočtu podle počtu hlasů získaných ve volbách, tak by bylo, bylo by to slušné, aby se rozdělilo tato částka mezi členy, tedy mezi poslance úsvitu a ty tři, kteří odešli. To se nestalo. No a tak se stalo, že si náhle pan Marek Černoch koupil letadlo i letiště. A já to dnes nehodlám zkoumat, nebo to a jenom mě vadí, že neustále teď při té kampani se takovýhle nesmysl neustále objevuje, a to i v mainstreamových internetových stránkách, v seznamu, v IGESu, anebo i dokonce na Lidovkách. A lidé, kteří se e, jinak o politiku nezajímají a neposlouchají třeba Svobodné rádio, no tak ti se mi potom ptají: A jak to teda s tím vytunelováním toho úsvitu bylo? A nejst, není jich málo těch lidí? Tak znova říkám, prosím vás, Tomio Okamura žádný úsvit nevytuneloval. Naopak, přišel tam vlastní peníze protože do kampaně vložil i vlastní peníze s tím, že potom svém vyloučení ztratil nárok na to, aby mu byly vráceny. Takže taková je skutečná pravda a já se domnívám, že to lze na justice .cz dokonce i vyhledat, jestli to tam ta policie dala, nevím. Ale taková je pravda a ty, tyto výmysly, lži a dehonestace, tak jsou velmi a velmi hloupé, jenomže ono to má účel. Znova říkám, lidé, kteří se tím nezabývají, tomu věří. A to je ono. Čím míň hlasů dostane strana, které se všichni bojí, všichni se jí bojí, tím bude lépe. To je jedna věc. Na druhé straně je hodně lidí, kteří mi píší, proč Zaprvé to měli psát na adresu SPD. Já nejsem členem SPD na to, aby byl v nějakém vedení a nerozhoduju o tom, co se děje v SPD. Ale proč se SPD nespojí s panem Volným a Volným blokem? Znova to opakuju, už jsem to tady říkal několikrát a neustále se to objevuje v mailech tyto dotazy. Pan Volný byl pan Zilou, Nura, nikdo. Nikdo ho neznal. Věděli ho, znali ho jenom nespřizpůsobiví, já to řeknu tak, jak to říká senátor Jaroslav Doubrava, znali ho jenom cikání, které on ubytovával tím způsobem, že měl podepsaný smlouvy s jednotlivými členy rodiny. A tak se stalo, že, protože jsou to tam hlášeno hodně lidí, takže v podstatě za jeden byt ten nájem, když se to sečetlo všechno, dělá třeba 30 tisíc. No ono to nikomu nevadilo. Chodí to přímo na účet pana Volného, já jsem se na to ptal, opravdu tak chodí, a e, platí to stát těmhle těm cikánům. Takže nikomu se jakoby nestane žádná újma, jenom obchodníci s chudobou, jak se ti to vykukové nazývají, se mají z toho dobře. A tenhle ten pan bolní se dostal v roce 2017 do sněmovny jenom pro kvůli SPD a jménu Tomia Okamury. Potom se chtěl dostat dost neurvaným způsobem na první místo celostátní kandidátky do Europarlamentu, no protože tam jsou daleko větší peníze než tady v tom našem. A bylo to řečeno asi tím způsobem, teď to budu parafrázovat. Buď budu na prvním místě kandidátky do Evropského parlamentu, anebo vám rozbiju SPD. Samozřejmě vedení SPD na to nereflektovalo a raději na první místo nastadilo člověka, o kterém věděli, že bude skvělým europoslancem. A opravdu Ivan David je od roku 2004. To znamená od našeho vstupu do Evropské unie, nejlepším europoslancem, jakého jsme kdy měli. Žádný jiný europoslanec neposkytoval tolik eh, podstatně poměr, poměrně podrobných informací o dění v Evropském parlamentu jako právě Ivan David. A je jediným poslancem v této republice europoslancem. Který pravidelně právě na stránkách Nové republiky informuje o dění v Evropském parlamentu. To, co stihne obsáhnout, i tak odvádí obrovské penzum práce, protože tam se toho projednává tolik v různých výborech a komisích, že to není v lidských silách, a je to důvod, aby to nebylo v lidských silách jednoho člověka obsáhnout všechno, čím se snaží Evropská komise, potažmo Evropský parlament pod vedením italského socialisty Sassoliho, ovládnout celou Evropu a udělat z ní velkou čtvrtou říši německou. Takže pokud se tohleto neuskutečnilo, ne, ne tahleta touha pana Volného, tak se pokusil opravdu o rozbití SPD, nakonec odešel. No a o tom, jak se chová ve sněmovně, tak to samozřejmě známe všichni. A má poměrně na Facebooku dost příznivců, teď se jich sešlo, teďka o víkendu na, leten, na letné, já nevím, jestli to bylo na pláni, nebo si to bylo u toho metronomu tam, u toho kivadla, tak oni tvrdili 2000 lidí, já jsem viděl záběry televizní a odhadoval jsem to na 500-600 lidí. Policie tam oznámila 200 lidí, to bylo víc a i tak je to dost, abych se přiznal. Ale druhá, na druhou stranu, já bych se chtěl všech příznivců volného bloku zeptat, jestli znají konkrétní volební program tohoto hnutí. Co by se stalo, kdyby se dostali do parlamentu? O co budou usilovat? Vždyť nebýt té covidového šílenství, nebýt tohoto covidového šílenství, tak by poslanec volný neměl o čem hovořit. Já jsem nikde neslyšel a nečetl. Možná, že jsem neposlouchal správná média nebo nesčetl správné weby. Nečetl, jak bych řešil školství, jak by řešil penzijní reformu, jak by řešil dopravu ve velkých městech, jak by se díval na snahu Evropské komise zničit nebo, nebo znepříjemnit lidem, řidičům jízdu velkých měst po vzoru francouzské Paříže, že po celém velkém obdobu, obvodu francouzské metropole se musí jezdit jenom třicítkou. Je to snaha o to, aby se znepříjemnil život všem řidičům, kteří musí do tohoto města jet. A tato snaha je prosadit to ve všech větších a velkých městech Evropské unie. Taky jsem o tom neslyšel ani slovo. Máme tady problémy ve zdravotnictví díky tomu covidu. O tom oni hovoří. To je v pořádku, že se tady roka půl v podstatě odsouvali operace a zemřelo spoustu lidí právě pro nedostatek takzvané elektivní péče. Ale o, tom, o dalších a dalších věcech, jak o, třeba o, o, armádě, o, já nevím, o dalších věcech, které se dotýkají dnešních, všech dnešních životů, o daňových záležitostech, o mzdových záležitostech, o důchodech. Nic takového jsem neslyšel. Neustále, co jsem slyšel aspoň na těch, na těch řekl bych, mítincích nebo demonstracích, se jenom o covidu. Tak co se týče covidu, bavili jsme se o tom i, nebo někteří lidé se o tom vznesli tento, tento fenomén současné doby, i na tom setkání těch příznivců nebo donátorů Nové republiky. A vystoupil tam jeden, jeden lékař, říkal, že je lékař a zaprvé se obrátil tam s tím mikrofonem na mě, že se jmenuje Vladislav Černík a nikoliv Vladimír Černík, jak pan Kapal uvedl. A přitom já jsem s tímto člověkem nikdy v životě nehovořil a on ani jsem ho necitoval. A on tady u nás v rádiu, v svobodném rádiu, ani jednou nevystoupil z jednoho prostého důvodu, protože jsem ho viděl poprvé v životě a vůbec jsem ho neznal. Takže naprosto nechápu tu, ten jeho, tu jeho námitku. Nicméně jsem to přešel, abych tam nevyvolával nějaké rozepře, ale domnívám se, že si spletl svobodné rádio asi s jiným. S jiným rádiem. A ten tvrdil o tom, že jsou lidé nezodpovědní, že se neočkují. Já jsem to nemohl vydržet, já jsem tam nechtěl hovořit, ale nemohl jsem to vydržet. A tak jsem tam řekl v té diskuzi, kterou už jsme nepřenášeli, tak jsem tam řekl jednu věc. Já nejsem ani příznivec, ani odpůrce očkování. Já jsem člověk, který prosazuje svobodnou vůli jedince v této republice. A na tomto světě. To znamená, že ti, kdo se chtějí nechat očkovat proti covidu, nechť se nechají očkovat. Ti, kteří se nechtějí nechat z jakýchkoliv důvodů a příčin očkovat proti covidu, nechť se neočkují. Ale ať nejsou diskriminováni. Například, teď jsem četl, že se někde ve Francii uvažuje o tom, že neočkovaní lidé nebudou ani smět, ani v rouškách nebo v respirátorech jít do supermarketů, aby si nakoupili potraviny. No to je fašismus tak vyšitý. Ještě aby nám tam dávali nějaké žluté pásky povinně na, ob, na, na obleky, aby všichni věděli, že nejsme očkovaní. A zároveň jsem tam řekl, že považuji za zrůdnost. Že Česká republika neuznává laboratorní výsledky testů proti covidových obraných látech. A je to, jsou to laboratoře certifikované, které na to mají v podstatě papíry, že to smějí dělat a dělají to odborně. A přesto oni to neuznávají a nutí i lidi, kteří mají především po prodělání covidu vysokou, vysokou míru látek, imunity, tedy proti, proti obraných látek v sobě, v těle, takže stejně nutí od očkování tím, že to neuznávají. Já jsem se ptal jedné lékařky, co je v podstatě podstatou vakcinace? Bylo mi řečeno, aby si tělo vytvořilo na základě té vakcíny dostatečný počet protilátek proti COVID-19. Vytvoří si, ale jak jsem včera přečetl, tak jsou země, například Chorvatsko, které už nepouští do země, bez karantény lidí nebo bez otestování které dnes musí starší 72 hodin lidi kteří se nechali vakcinovat v té první vlně protože oni uznávají vakcínu proti koronaviru pouze 180 dní to znamená že ta vakcína má schopnost vytvořit v těle očkovaného Obranou látku pouze na půl roku, zhruba 180 dní. Na druhé straně, člověk, který před tři čtvrtě rokem prodělal COVID a nechal si změřit certifikovanou, certifikovanou laboratoří eh, protilátky na COVID, tak je to uvedeno v tom testu, tak těch protilátek má HAFO. Hodně. Tolik, že je může rozdávat. A přesto, a to byl, to byl v podstatě důvod toho, co jsem tam říkal, přesto Česká republika, na rozdíl od Rakouska, uvažuje se o tom v dalších městech a státech, konkrétně ve Spojených státech, nechce uznávat tyto laboratorní výsledky certifikovaných laboratoří. Je to paradox. Přesně to, co na jedné straně chtějí vytvářet vakcinací, Tedy vysokou nebo velkou míru protilátek na koronavirus, tak neuznávají přirozenou cestou proděláním COVID. A ne, že to bude tam v tom těle 180 dní. I po více než tři čtvrtě roku tam ty látky jsou. A navíc, a to jsem tam zapomněl říct, pak mi to bylo vyčítáno, ne vyčítáno, ale jako upozorněno, že jsem to měl říct, mám tady zatím neověřené, informace o tom, mám ověřenou informaci o tom, že naše transfuzní stanice zoufale volají po dárcích krve. Ti odůvodnění je, že je, že je akutní nedostatek krve a teď při obnově operací, které byly zastaveny kvůli tomu šílenství covidovému, takže teď při těch operacích ta krev chybí. A mám, a teď říkám neověřené informace o tom, protože mi to řekl jeden dárce krve, který má nějakou nejvyšší janského plaketu za počet velikých odběrů, že se nechal očkovat Pfizerem a na základě toho, tohoto řekl bych, apelu transluzních stanic, to bylo v tisku, tak šel dát krev První otázka té zdravotní sestry v tom odběrovém místě bylo, jste očkovan Pfizerem? Ano, jsem. Je mi líto, ale vaši krev brát nebudem. Znova říkám, je to jenom, jsou to slova jednoho mého známého, který je zasloužilým dálcem, dárcem krve. Já jsem, a abych se přiznal, ani jsem jako neměl snahu zavolat nějaké transfuzní stanici, protože by mi stejně pravdu neřekli. Ale je to na jednu stranu zajímavé. Tak. Takže to jsem chtěl jenom říct tím, že tady se vůbec nebere v potaz přirozená imunita nebo počet výše obraných látek proti koronaviru, které člověk získá proděláním té nemoci a nutí se do nebezpečného očkování. Nebezpečného, protože jedna naše společná známá se nechala oočkovat Pfizerem, protože musela kvůli zaměstnání a nechala se oočkovat v únoru a velmi brzy poté měla velké problémy s nohou. A to je přitom mladá ženská, poměrně mladá ženská, 50, ani ne. V současné době lítá po všech možných vyšetřeních, ale opravdu po všech možných vyšetřeních a nikdo neví, z čeho to je a ona pochodí o francouzský holi a to už říkala, že je to lepší, že chodila o dvou francouzských holích a nemohla vůbec do schodů. Jak ta to je příšerná bolest a noha je oteklá. Začalo to až v únoru po očkování Pfizerem. A žádný lékař Neví, proč a z jakého důvodu to má. Nemůže na nohu. A takových případů je víc. Takže to bylo jenom k tomuhle tomu. Další věc, a já se omlouvám, že teď budu číst dopis, který je poměrně delší, snad to stihnu. Napsal nám ho náš věrný posluchač a pravidelný účastník našich setkání na Velké dobré, radecký hrudní chirurg, Tímto uh, docent, doktor Petr Hrabal, PhD, Habal, Petr Habal, a tím pana doktora Habala, vždycky se tam s ním setkám a popovídáme si, tak ho zdravím. On mi napsal článek o nemocné společnosti. Říkám, je to docent, to znamená přednáší na vysoké škole lékařské, hrudní chirurg. Nechci se vyjadřovat ke covidu. Pandemie ale ukázala věci, o nich se nemluví. Zastínila chronický problém celosvětové krize globálního kapitalismu. Již před pandemií vyčerpal možnosti, jak expanze za levnější výrobou v rozvojových zemích v úvozovkách, tak i kupní potenciál zákazníka. Stagnoval mezinárodní obchod, vznikaly celní války, roste závislost na finálních produktech rozvojového světa, tedy nedostatek čipů v současné době. Reakci globálních hráčů je snaha o přesun výrobních kapacit zpět. Skutečné realizaci ale brání růst sociálních výhod v konečném výsledku je snaha odsouzena ke konkurenci neschopnému nezdaru. Operaci nám politici báli do pojmu eh, balí, nám, operaci tuto, nám politici balí do pojmu čtvrté průmyslové revoluce. Krize měla a má dopad i na vývoj společenské a politické nadstavby. Pandemie demaskovala skutečné cíle a záměry politických elit, hovořících o solidaritě, vzájemné pomoci a tak dále. Vzpomeňme podpásový boj o dezinfekční a ochranné prostředky, jejich zadržování před cílovou destinací, typická lidská vlastnost bližší košile než kabát. Pravou solidaritu lidé projeví, a to ukázala mnohokrát historie válečných hrůz, jen když hájí svou rodnou hroudu. Proběhlá a probírající, probíhající krize akcelerovaná pandemií vytváří tlak na to, co ještě globalismus zcela neovládá. Svobodu jedince, relativní nedotknutelnost osobního majetku, hrdost a suverenitu jednotlivých států. Má se s tím svobodný občan smířit? Neexistuje možnost vývoj ovlivnit? Domnívám se, že nastal čas podat účinný lék v nadcházejících, snad ještě svobodných volbách. Netřeba se věnovat programům jednotlivých stran a hnutí, kdo postaví dálnice, rozhledny. Úvaha o výši daní bude lichá. Připustíme-li prosazení návrhu, aby o daňové politice probíhalo v Bruselu většinové hlasování. Žádejme na politicích jednoznačnou odpověď. S omezeným suverenity souvisí návrh většinového hlasování o zahraniční politice. Předáním pravomocí si zavřeme možnost rozhodovat o vlastní migrační politice, což je a bude akcelerující problém, zvláště teď při situaci v Afganistánu. První náznaky jsou již na světě. Uplatit státy z fondu EU, které dobrovolně Afgánce přijmou z fondů, což znamená původně z našich peněz. Budeme si nadále o migrační politice rozhodovat sami, či připustíme stále se měnící neprůchodnou politiku migračních kvót, či jiné formy jejich obsázení, obcházení? Ptejme se na osud marakéšské smlouvy, signované v roce 2018. Není rizikem, když se v ní hovoří, že, cituji, Migrace stále více ovlivňuje jak světové dění, tak vztahy mezi africkými státy i mezi Evropou a Afrikou. Konec citátu. Je nutné shodnout se na společném postupu, jak na to reagovat. Doslova mluví o, opět, cituji, řízení migračních proudů ve všech jejich aspektech. Konec citátu. Plamené řeči pana premiéra o absolutní nepřijatelnosti jakýchkoliv kvót jsou doma chlácholivé, ale není deklarace jinou cestou, zvláště v obraze jeho europoslanců v parlamentní frakci Renew Europe, vystupujících s většinou promigračně, s omezením osobních svobod a národní suverenity, souvisí osud Istanbulské úmluvy, kterou vláda Bohuslava Sobotky přijala v roce 2016 – Naštěstí zatím nikdo nenašel odvahu ji předložit parlamentu k ratifikaci. Asi díky COVIDu. Má vznosnou preambuli. Za rovnost pohlaví a boje proti domácímu násilí. Ale v důvodové zprávě řeší otázky genderové, výchovu dětí, školní vzdělávání a tak dále. Proč ji přijímat? Náš trestní řád se s násilím dokáže vyrovnat. Letos Turecko od ratifikace ustoupilo. Já jenom, jenom, podotýkám k tomu dopisu pana doktora. Slovensko dvakrát v hlasování nepřijalo istambulskou úmluvu, Maďarsko taky ne. Pokračují v dopisu. A co postoj k absurdnímu konstruktu LGBT? Jeho konečným cílem je omezení naší suverenity, odosobněním občana od rodné hroudy. Bohužel vlivem výchovy a výuky to u části mladé generace dominuje. Mnozí to vítají, oslavují a v rámci kosmopolitní kosmopolitismu upřednostňují. Jaký postoj mají ke klasické rodině jako biologickému a společenskému stavebnímu kameni, kameni státu a historicky normální společnosti? Některá politická uskupení na domácí půdě pravé hodnoty společnosti minimálně chápou. Leč europoslanci jejich stran hlasují pro uvalení sankcí na ty státy, kteří křesťansko-židovské hodnoty jako základ evropské civilizace hájí. Ptejme se, které, že to jsou ty správné evropské hodnoty. A co o zdravění ekonomiky? Nedejme na fráze o digitalizaci společnosti, o transformaci průmyslu Montoven na průmysl s vyšší hodnotou. Myšlenka správná. V systému globalismu prakticky nemožná. Jak funguje digitalizace? K elektronické formě COVID-PASu je doporučena forma tištěná. Nenaskočme na předvolební vějičku boje s korupcí formou vyšetřovacích komisí. Korupce je problém. Jádro je zakopáno v systému evropských dotací. Odstaňme dotace, sníží se korupce. Souvisí s tím i námi přijatý podíl na eurodluhu. Většina současných poslanců pana premiéra vybavila mandátem k přijetí záruk za něj. Budou ho splácet ještě vnuci. Ti sami vehementně kritizují vládu za náš vlastní dluh. Polemická je jeho výše bez úspor. Je evropský dluh ten správný? Nezasluhují, nezasluhující si kritiku a dluh vlády, naší vlády ten špatný? Celé evropské zadlužení je politikum k udržení státu jihu, jejichž dluhy přesahují 100 HDP v Eurounii. Evropská komise nám umožnila čerpat půjčku 180 miliard korun po dobu pěti let. Tomu řada poslanců tleská. Peníze nevygenerovala ekonomika Bruselu, ale prostředky přerozdělila. Čerpání je vázáno na podporu absurdního green dealu, na digitalizaci, o nich jsem již psal, a při, jen při prosazování evropských hodnot a států práva. Co na to uchazeči o nás hlas? Nejsem tak ekonomicky šikovný. V celé vázané půjčce mi unikla možnost spolufinancování naší nutné jaderné energetiky. Pan premiér sice tvrdí opak. Rád uslyším o žadatelů o hlas odpověď a schutí se za mé nepochopení omluvím. Ptejme se, jak zajistí energetickou soběstačnost po uzavření uhelných elektráren. Provoz je již teď prodělečný pro stále se zvyšující cenu emisních povolenek, i když cena energie roste a ještě růst bude. Nehrozí její nedostatek, když náš energetický mix je postaven na úlí a jádru? Úlí je odsouzeno k zániku. S jadernou energetikou díky politickým zásahům to vypadá bledě. Plyn je ze sankcionované země, nehledě na to, že jedna energetická komodita se spalováním mění v jinou s nemalou energetickou ztrátou. I plyn patří dle Green Dealu do zdroje zatíženého uhlíkovou daní. A co odpoví na nařízenou transformaci automobilového průmyslu? Dosud tvoří 10% našeho ADP. Nesmyslný zákaz spalovacích motorů do roku 2035 vede již dnes k útlumu vývoje pro nerentabilitu, neekonomickou, ale politickou. Evropa ztrácí na důležitým kredit, nad důležitý kreditu, neboť v jejich vývoji je světovou špičkou. Obávám se, že elektromotory to nevyrovnají. Motor je na mechanické části jednodušší, jeho vyšší účinnosti je známá. Dojde k nutnému snížení pracovní síly. Vele důležitou součástí elektrických motorů je permanentní magnet. K výrobě se používá neodym. Jeho štěžbu z 90% kontroluje ostouzená Čína. Elektrobaterie k výrobě mimo litia potřebují řadu vzácných kovů. Produkci kontroluje Čína. Nevím, zda má EU vlastní zdroje, Krom potenciálního ložiska lítia v podkručnohoří. Kruh dotazů by se mohl uzavřít nad otázkou: kde čerpat energii pro růst elektromobility? Při současném energetickém mixu vyrozíme, vyrobíme 87 TVH za rok. Jsou si politici prosazující sankce proti Ruské federaci a na druhé straně adorující Green Deal vědomi, že většinu komodit k výrobě naší energie pochází právě z této země jaderné palivo, plyn a tak dále. Posílení elektromobility povede k nárůstu spotřeby těchto surovin a větší závislosti na politicky jim nepřijatelném dodavateli. Jak úsměvné nebýt to hrozivá realita? Naše zvyšující se spotřeba je asi 74 TVH za rok. Dosud vyvážený přebytek by posloužil polovině z nečelých 6 milionů osobních automobilů. Ale co ostatní? A nákladní doprava? Stráty při transportu elektrické energie výrazně snižují vlastní účinnost elektromotorů. Při energeticky náročném mixu našich montoven a primo výroby snižování spotřeby reálné není. Nejsme švýcarsko na výrobu hodinek je potřeba minimum energie. Realitou bude, že se soukromá doprava stane luxusem. Bruselští politici to tuší. Chtějí zřídit stabilizační fond na podporu chudých. To je kapitalismus. Kam to kráčíme? Paradoxem je, že fond se bude plnit právě z uhlíkové daně a z cen emisních povolenek, které dosud zatěžují jen výrobce energie, ale počítá i se zavedením pro výrobce tepla. Kdo asi konečný výsledek ponese? Politika potravinové soběstačnosti? Kdy skončí nevyvážená dotační politika zemědělství upřednostňující cizí produkci? Vytlačuje kvalitní české výpěstky na úkor zahraničních, o jejich kvalitě lze polemizovat. Nenadarmo jsme museli při přístupových jednáních do Evropské unie se zříci našich potravinářských norem. Většina politiků v parlamentu vetovala zákon o růstu našich produktů na trhu. Bylo to totiž proti záměrům globalistů. Stejným politikům hlásícím, hlásajícím nutnost Green Dealu nevadí, že ročně na náš trh doveze 100 000 kamionů základní potraviny. To snad nezatěžuje životní prostředí, dopravní infrastrukturu a bezpečnost nejen na komunikacích, ale i tu národní. Představa, že přes oceán putují stáda skotu, během cesty se zpracují, je pro mne nesnesitelná. Co se děje s odpadem při zpracování? Co uhlíková stopa? A hlavně, co veterinární kontrola konečného produktu? Naše původní potravinářské normy pláčou. Musí zaznít ostrý dotaz k přijímání eura. Nenechme se balamutit tím, že to uskutečníme tehdy, až to bude pro nás výhodné. Bohužel, většina stran otevřeně či skrytě jeho přijetí podporuje. Nedejme na řeči, že už jim probíhají platby mezi firmami. Vzpomínám, že v RVHP se účtovalo tzv. převoditelným rublem bez dopadu na vnitřní měnu. Výhodnost ukazuje na státy eurozóny mají vesně dluh převyšující 100% její HDP. Česká republika asi 40%. Ale bohužel ten dluh roste. Slovensko s eurem v zádech je ekonomicky pozadu. Dánsko ho nepřijme nikdy. Ptejme se, proč přesto na přijetí tlačí? Jen se více připoutáme nek ekonomice Evropy, ale k nesmyslné politice Unie. Eurovítači potom přitom podporují digitalizaci a bezotovostní platby. Tak proč euro? Není to jasný důkaz primárně politického konstruktu? Věřím, že mnozí pochopili můj apel. Diagnostika choroby skončila. Vážné příznaky nemoci postupují, je čas podat účinný lék před nevratným kómatem. Tím jsou správné volební lístky. Přemýšlejme také pohledem na minulost konání žadatelů o náš hlas o náš hlas. Teď máme v rukou budoucnost. Další příležitost k účinné lé, léčbě se nemusí vyskytnout. Věřím, že všichni chceme, aby naše vlast byla hrdá samostatně si rozhodující o, věc, o věcech, jež se nás týkají, taková. Kterou vybudovali s úsilím a mnohdy s života naši předci. Toto jejich úsilí mějme stále na paměti. Měla a musí to být vůči nim naše svatá povinnost. Hrdost a vlastenectví je nutné projevovat stále, nejen při oslavách jedinečných úspěchů našich sportovců. Vraci králové, 21.8.2021 podepsán docent Mudr Petr Habal, PhD, hrudní chirurg. Vážení přátelé, já se domnívám, že tento dopis pana doktora byl natolik, natolik zásadní, že vám nevadilo, že jsem ho přečetl celý. Protože se domnívám, že opravdu opravdu udeřil řebíček na hlavičku. Tak a protože máme 10 minut do konce našeho prvního, první hodiny našeho vysílání, tak se podíváme na... A teďka vidím, že nám to tady zlobilo. Já jsem tady četl. Takže já se podívám na vaše dotazy, které jste mi napsali sms -kama. Dobrý večer. Tak jsem dnes na novinkách četl, že do Evropy již dorazila agresivní mutace, která prý dokáže obejít i vytvořené obrané látky po prodělání covidu. Takže už vymysleli, jak nutit jen očkování. zdravý, Mirek. E, pane Mirku, já jsem to taky četl, ale zároveň e, jsem četl někde, že ono to pře přeleze i to očkování. To znamená, že to očkování bude stejně jako ta přirozená imunita. Tak bude taky ne, v podstatě na nic. Takže to jsem tam taky četl. Dobrý den. Na YouTube vás asi někdo sabotuje. Jsou tam strašně výpadky. Ano, výpadky tady jsou. Nevím, už dlouho to tady nebylo, nevím, co se děje. Já se teď jenom podívám, jest jak nám tady funguje. Tak u nás tady to funguje, ale přesto mi tady vypadávají, vypadávají streamy, tak opravdu to je zřejmě ohromný útok, se kterým si naše ochrana zatím nedokážela poradit. Nicméně pro vás, kteří byste měli tak špatný signál, že byste z toho nic neměli, tak si to poslechněte celý ten pořad, si poslechněte zítra na, v archivu, kde to bude bez poruch. Tam se to narává normálně. E, tady dobrý večer, pane Kapale. Chtěl bych vám moc poděkovat za poslední dílo o amerických prezidentech, který se hlavně týká GFK. A chtěl bych se zeptat, jestli ve vašem dalším pokračování se zaměříte i na atentát na GFK. Slyšel jsem, že atentáci objednali tajné služby USA. Přeji pěkný večer, Tomáš e, z Jindřichova Hradce. Pane Tomáši, budu se zabývat nejprve příští díl, se bude zabývat útokem v zátoce sviní, potom s karibským, karibskou krizí, to bude v díl, to bude v, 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 hned vám to řeknu, to bude v 15. části a šestnáctá část, celá 50. minutka, 50. minutovka, bude, nebo před 55 minutovka, bude věnována právě atentátu na Johna Fitzgeralda Kennedyho, protože jsem se dostal k materiálům docela zajímavým, takže. A ještě to ani není úplně u konce. Takže ano, budu se věnovat atentátu velmi, velmi podrobně, protože se jasně ukazuje, že tyto konspirační teorie, jak to bylo nazvané, tak že na tom asi něco bylo. Takže máte se na co těšit, opravdu si myslím, že to bude zajímavé. Tak, já se podívám, jestli tam je ještě ne, tak zatím tady žádný nemám. Tak ještě bych se podíval na jednu věc. Tady, tady jsem dostal SMS-ku a tady mi napsal a znovu, já to znovu přečtu ještě jednou, ono se mi to, ono to tady plpne, protože se mi ani nechce načítat, nechce se mi načítat ani maily. Takže opravdu, opravdu to nějak zlobí. Takže já to budu muset udělat ještě jednu z věc, až to vůbec mi nefunguje, nefunguje mi, nefunguje mi ani maily, já to nemůžu otevřít. Udělám ještě jednu věc a to, že zkusím ještě jednou o přestávce restartovat celý systém a uvidíme, jestli se to nezlepší. Ale fakt je, že jsme dostali informaci o tom, že teď se budou soustředovat útoky právě na, na nás. Takže zatím to tady se snažím nahazovat, ale bylo tam hodně, hodně posluchačů, teď to utíká, protože to asi není slyšet. A jinak ti, co poslouchají z YouTube, YouTube, tak můžu říct, že u nás tady, i když to vypadává, tak nám tady některé, protože tam máme hodně těch, Streamu, tak některé fungují normálně. Ten hlavní stream, na kterým to poslouchá nejvíc lidí, ten vypadává, ale přelaďte si rádio na jiné streamy, jsou tam uvedeny na, na stránkách našich, ty streamy, protože na některých streamech hned ten první nahoře, tak ten jde bez problému potom jde druhý, druhý právě to je ten nej, nej, to, nej, řekl bych, nej ten vypadává. A třetí a čtvrtý jdou taky. Takže pokud vám ten hlavní stream vypadává, tak si automaticky přelaďte na jiný stream. Tak a já teďka udělám jednu věc, vážní přátelé, že teď se na chvíli odmlčíme, já zkusím restartovat celý systém, potom dáme si přestávku, protože jsem tady hovořil furt, a ve čtvrt na uvidíme, jestli, to, jestli se to nezlepší. Takže teďka se na chviličku odmlčím, protože musím restartovat počítač a tím pádem vypadne, vypadne vysílání. Tak vážení přátelé, Restartoval jsem, restartoval jsem a uvidíme, jestli se to zlepší, protože zatím by to vypadalo, že bychom mohli, že jsme uvedli do do, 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 do tím restartováním ochranné prvky do, do, do chodu, takže snad to bude trochu lepší, než to bylo doteď. Uvidíme, jak to bude vypadat. Takže já se podívám ještě do 8. hodiny na nějakou SMS-ku a, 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 a potom dáme tu přestávku. Tady je. Dobrý večer, pane Kapale. Setkal jsem se v příčově s panem Vandasem. Jak to bylo s odchodem od volného bloku? Michal 62. Pane Michale, setkal jsem se s Tomášem Vandasem a nehovořil jsem s ním o tom, proč odešel od volného bloku nebo proč musel odejít od volného bloku. Nicméně jsem si s ním potom dohadoval a ještě teďka v září ho hodlám vzít k nám do rádia a budu o tom s ním hovořit. Ale už vím teď, že to bylo na, na nátlak paní Bobošíkové která si nepřála být spojována s extremistickou stranou, s nálepkou neonacistické strany, a protože je sama zbabělá, tak tento úkol vyštvat kandidáty z dělnické strany z kandidátek volného bloku, tak tím pověřila paní Lipovskou. A protože si volný blok, paní Wolfová, která je zatím, je to hlavní, řekl bych, osoba volného bloku, rozhodující, protože se domnívala, že paní Lipovská bude, bude hlavním takovým tahounem, tah, hlavním tahounem, řekl bych, voleb, no tak ta řekla, že nebude na kandidátce, nebude na kandidátce strany když tam budou, když tam budou dělnická strana. A tak dělnická strana odešla, ale budu se o tom bavit ještě s panem Vandasem tady příště, až tady u nás bude. Tak vážení přátelé, blbne to, blbne to, pustíme si teď čtvrt hodinku písniček a já uvidím, co se s tím dá dělat. Tak je po přestávce a vás pár, co mě slyší, tak vám jenom chci říct, že jsme se tady snažili to nějakým způsobem spacifikovat a zkontrolovali jsme připojení internetu, zkontrolovali jsme všechno. Všechno chodí úplně normálně, to znamená, že to byl soustředěný, naprosto soustředěný útok na naše streamy a já znova říkám, měli jsme informaci, že se to bude dít. Takže my budeme muset udělat technické opatření, budeme muset tady nechat od odborné firmy udělat takové zvláštní zařízení a snad se to potom bude v podstatě tomu spíše obráníme. Takže vám všem, kteří snad vydrželi, tak říkám, není to naše vina, ale teď jsme zkoušeli, opravdu připojení internetu je v pořádku. Takže nic jiného to není, než ty útoky na nás, abychom, abychom e, ztratili vás, naše posluchače. Tak já teď tady vemu SMSky, které, e, které mi přišly, Dobrý večer, pane Kapale. Díky moc za přeštění dopisu pana docenta. Od dokázal velmi, dle mého názoru, velmi výstižně schnout nejdůležitější témata a dal i závěrečný apel na správnou volbu říjnu. Pro mne SPD. Jo, a dnes jsem dostala mailem zprávu, že Řecko vystoupilo z Evropské unie. Nevím, zda to není hoax. Nevíte o tom něco? Díky za vše, Marie. Paní Marie, i informace se k nám dostala už, už asi 14 dnů. A já jsem pátra, že u nás se neobjevil žádná informace o tom, že by se něco podobného stalo, tak jsem scháněl informace všude možně a nikde se o tom nepsalo, takže já si myslím, že to byl hoax, který záměrně někdo vypustil, aby v podstatě se toho chytla alternativa a dělala ze sebe hlupáky. Domnívám se, že to je hoax. Tak píše mi Pepa Žižka. Zdravím, Pepo. Zdravím, Vladimire. Jen připomínka lékaře k té paní, co volala k potížím s končetinami. Doporučuji přečíst si třeba na Wikipedii informace o... Guillaume Barré syndromu bývá vzácně po očkování Pfizerem. Nemusí to být tento případ, nicméně doporučuji potíže porovnat, píše Josef Žižka. Já si to, Pepo, napíšu, tohleto, a zavolá mi to, nebo Sonja na ní má telefon, taky to zavolá, aby se podívala na, na, na tenhle syndrom je to zajímavé, že se to opravdu u ní objevilo, um, jakmile dostala druhou dávku Pfizeru. Je to velice podivné, ale je tomu tak. Tak uh, uh, další SMS. -ká. Dobrý večer. No, tak tady to vypadá zle. Dobrý večer. Po intervenci Lipovské a Bobošíkové byli staženi všichni kandidáti dělnické stany z kandidátek volného bloku pan Vandas a DSS stále, ale oficiálně podporuje volný blok Marek od Pardubek. Já jsem viděl záznam videový, videozáznam z té akce volného bloku a můžu vám říct, že jsem ho tam taky viděl no a samozřejmě se na to budu ptát, protože se domnívám, že to, je, že to je opravdu no, tříštění hlasů. Tříštění hlasů, vlasteneckých hlasů a alternativy. Tak, tady volal náš posluchač z Humeného, já ho vemu teď. Tak, slyšíme se, pane Záhoranský? A, zdravím, pane Kapale. Dobrý den si pozdrav z východného Slovenska a všetkých priateľov od nás z východu. Výborná relácia. Na to jsou dve také krátké poznámočky pre, pre ľudí. Uh, to, co jste čítali na začátku o tom, tom očkování, je pravda. A já, ja, můj spolužiak z gymnázia robí patologa. A mi hovoril, vysvětlil už před rokom, že AstraZeneca bude velký trapas. A mi vravel, že to vakcíny, nie sú skutočnosti vakcíny, ale v podstatě séra ľudia, čo robia v zoologických zahradách s hadami, s hadami tak jim tiež, každý, tiež raz za rok píchají e, pichajú takú látku, že keby náhodou už štípol nejaký had, aby neutralizovalo vplyv těch bežných hadích jedov. A s tým, že prostě keď už štípne nejaký už brutál e, jedovatý had, jak je kobra, taipan a podobně, to dostávajú boostery. A presne o tých boosteroch hovorí aj teraz pri Teda vakcína totiž nerobí imunitu, ale rezistenciu. Mm -hmm. rezistencia nie je to isté ako imunita. Rezistencia je o tom, že neutralizuje účinok patogenu alebo jedu, alebo čo to je. Samotný, samotný aj serum nerobí vám imunitu voči hadiemu jedu, ale odburáva, neutralizuje vplyv e, toho jedu. Preto ty vakcíny sú na robení na rezistenciu, ale nie na, ale nie na imunitu. Proto prostě to pravidelné píchanie 50 dávkov, Lebo to je to jisté, jak lidé člověk s hadami v zoologické, že prostě jim tu neutralitu, neutralitu robí, aby, aby prostě se chránili proti ušipnutí hadou. Takže já, pane to to já to řeknu asi takhle. Ten Pfizer a tyhle, ty, tyhle vakcinace v podstatě nezabraňuje jako normální vakcína. Ano. dostání té nemoci, ale, a to oni ano. přiznávají, že to nemá tak těžký až fatální průběh. Ano. Ale dneska Teště. jsem dostal informaci, že dvakrát o očkovaná starší paní byla nakažená vnukem, který měl očkování jenom jedno a ji a ona zemřela. Takže i přes dvoje očkování tak ta paní zemřela, ovšem nevím ten věk samozřejmě. Ono takto, takto. Uh, tam ešte ďalšia vec, teda o tvojich vakcín. Uh, na Slovensku je server AKV, čo robí Peter Vajza a jeho skupina. A oni tam dávajú veľmi dobré vedecké informácie a dávají tie veľmi seriózne informácie. To totiž uh, tie vakcíny že sa očkovali za socializmu. To boli úzko uh, vakcíny, uhum. které ktoré reagovaly reagovali na konkrétny patogen. Tyto vakcíny sú širokospektrálne a čím širokospektrálnejšia vakcína, tak uh, tak ty väčší průser, že někde může být kontraindikácia na autoimunitné ADS reakcie. Na základě spike protein, to robí šarapatu. Ano, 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 ale to jsem chcel, to jsem chcel ešte, že když ste hovorili o Afganistane, tak, no, co se hovorilo poslednou dobou, tak u nás v Lumenom je zachytný azylový tábor a oni tam chodí bežně nejakí Afganci a taky ľudia a oni hovorili, že v Afganistane to, keď si všimnete v roku 2010, tak stúpol počet obyvateľov o tretinu. Áno, to už sme tady, ano. No, a ten dôvod je okem iného preto, že v Afganistane, čo sú tie krajiny naučení, tí ľudia, postaročia, na rezistenciu. To znamená, že nikdo niekto môže obsadiť, niekto niekto vtrhne, niekto tam půjde robiť zle. Tak tam to funguje tak, že keď je otec a má například, dceru, tak povie, ceré, my nemáme peniaze, nemáme na výdaj, nemáme ti na venok, lebo u nich veno dává velké žena do veľkej žena do, toho, do sňatkov, tak by se tloval, že pozícia my peniaze, ale tu prišli proste žoldnieri, čo majú štedré žoldy, tak s niektorým z nich proste si nechaj urobiť babetko, do šesti do vynosí, do šesti mesiacov bude pri tebe, potom ti ho zoberú, dajú ti, uh, dajú ti peniaze, tie si odložíš a potom, keď normálneho chlapa, tak máš odložené peniaze. Hmm. A takýmto dcera babetkuje možno dva, tři děti, kým 15 do 20 povedzme vybavetkuje a potom má peniaze na normálny sobáš. Tam to je prostě týmto systémom. A také decko oni zoberou a potom to prostě oni chodí do školy, to učí za vojaka učí ho s so zbraněmi, vybuštiny a kadečo. A z toho sú ti všetci bojovníci, kadejáky slovenského štátu. Takže oni, keď hovoria, že berme deti, berme deti kdo kontroluje, aby takéto babetka pod aký na takých bojovníků nebyly mezi nimi. A toto je ta hrozba, to si skutečně už ty tvrdý hadko-teroristi, protože on neví jazyk, on neví nič, ale je to čistý člověk stávání na boj, na rezistenci, na kadečo. Ano, a je to krajín, přesně ak... tak, on už to řekl i ten, i ten šéf toho talibánu teďka, no. že dnes zvítězila právo šaríja v Afganistánu a zítra v celém světě, takže mezi a už se tady oficiálně přiznalo, že do Evropy se dostávají lidi, kteří už tady byli vyhoštění, vyhoštění kvůli trestné činnosti závažné, a ano. teď se tady vracejí a my vůbec nevíme, kdo to všechno se jako, koho se to týká. Jinak jsem dneska se dočetl, že do České republiky přivezlo se 100. 69 afgánských mužů, samozřejmě s celými rodinami, už se nikde neuvedlo, jak početnými, ale 152 z těch 169 mužů, těch práskačů, takzvaných tlumočníků, už požádal o to, že by tady chtěli trvale žít. Jo? Takže tam se vůbec neřeklo ani o tom, to znamená, že je budeme do životně v podstatě Ploč. muset živit, protože oni nic no, neumí. On. Eh, jinak, no k... z stále žiad... jinak ne školstvo, nic. No, ta prostě, ta prostě ale jsou prostě jsou negramotní, jsou děkramoty na, na náš trh, oni nevědí nic. Ne, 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 to je úplně něco, úplně jiného. Jinak, pane ne. Záhoranský, chci vám poděkovat za knížku a ano. já se mm, já se ozvu panu Harabínovi, protože bychom s ním, rád bych s udělal pořád. Takže, a... takže, se, mu ozvu a pokud bude mít zájem, takže bychom se mohli domluvit. Jasné, a to co ještě, že Ašot Grigorian by chtěl udělat reláciu, že má informace z Arménska, byly tam volby, až na plno zajímavých info a podobně Jalal Sulejman, on je, já jsem písal, on je z Syrie a on situaci v Afganistáně dobře pozná takže on by vedel urobiť tiež vynikajúci rozhovor Jalal Sulejman. Víte, takže, pane, jasné. pane Záhoranský, teď máme tady před volbama jasné. a já tady mám takových zájemců o, o, o rozhlas, o, o, vystoupení, že jasné. na tyhle, ty, na tyhle ty lidi bych radši počkal až po volbách. Samozřejmě, že jasné, s tím jasné. počítám, ale teďka do těch voleb tady Pan Žantovský, mi žádal znova pan eh, předseda asociace Standard Novotný, eh, znova pan Michal Semín, Lenka Procházková, spoustu lidí a v podstatě Jasne. ten čas není nafukovací. Takže Jasne. o situaci na Slovensku bych si rád popovídal s panem Harabínem, protože to je myslím, že je asi člověk nejpovolanější. A tady, jestli můžete se ve spojení s, obama, s oběma jmenovanými pány, tak jim řídit, že na ně nezapomínám, ale že bych to radši nechal po volbách. Jasně, já jsem navrhl aj Soničke, že podobně jako <laughs> je relácia jej s Monikou Piloni, aby případně, ona robila tyto takýchto lidí, kteří nejsou až hardcore politické, ale také kulturno-spoločenské, a že, že to by bylo dobré, keby, Tady se, pane Záhoranský, tady se nejedná o to, kdo by to dělal, ten pořád, tady se jedná o čas. Jasné, jasné, jasné. O vysílací čas. Takže, jasné, mám tak... ještě plno dalších info, ale nechám dalším posluchačům, to... nech hovorí. Ale to chcem povedať, že ty ľudia, co chodí z Afganistanu, tak tam je systém taký, že to je že oni babetkují prostě, oni to no, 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 týmto spôsobom a oni jsou ženy naučené, že prostě. a tie, čo sú, že keď se narodí postihnuté detko, to zvolia a zabiju, to ani neriešia, hej. Takže tam je to brutálnu kultúru, čo je u nich, my na to nevíme, o čo ide a my sa budeme mnohí šokovaní, pretože oni poražku v, na západu Ogristane vnímajú ako poražku nášho civilizačného modelu, našeho kultúrneho modelu a to veľmi výrazne posilní ich uh, extrémné tie pozície ku nám, ku západu, aby si viac mohli dovoliť a, Turci to učení nechají len tak. Takže uvidíme, no, uvidíme. Tak. Takže, pane Záhorenský, ještě jednou děkuji moc a uh, já, jsem si tu, já si tu knižku přečtu, potom se dovolím s panem Harabínem a tam ty dva změnované pány necháme po volbách. jo? Jasné, jasné, super. Super, tak děká. díky. Díky, Na Naskle. Tak, vážení přátelé, já si ještě jsem uh, neřekl, že nám to brblo tu první hodinu, teď už to vypadá, že to je o něco lepší se nám to podařilo přece jenom stabilizovat a znova říkám, internet byl úplně v pořádku, připojení bylo naprosto v pořádku, byl to útok vyloženě na streamy, takže to můžeme čekat teďka i častěji. Ona od konec konců o tom mluvila paní Jourová, která říkala, že se bude v podstatě nebudou zakazovat takovéto škodlivé weby a rádia, ale že se budou dělat opatření, která jim zamezí přísun financí, takže budou muset sami skončit. A právě teď je čas, abych vám všem, kteří nás posloucháte, tak abych vám moc poděkoval, protože po tom mém upozornění jste opravdu eh, poslali tolik příspěvků, že máme že máme na příští měsíc pokryté e, veškeré náklady. No, budeme teďka tady znova ještě dělat nějaká technická opatření, bude se tahat e, nějaké nové kabely a tadyhle ty, ty, věci, takže to bude taky něco stát, nicméně díky vám si to můžeme dovolit a snad vysílání zlepšíme. Tak to bylo asi to, co jsem chtěl říct, toto. A zasedu na další SMSky. Ještě jednou Pepa Žižka. Zdravím Vladimír, jen připomínka. Té pa... to už jsem tady měl. To už jsem tady měl, to se mi objevilo. To se mi objevilo znova. Takže to bylo od Pepi Žižky, to už jsem tak objevilo znova. Tak, další sms Dobrý večer, chtěla bych vás vaším prostřednictvím zkázat těm blbečkům, že se snaží marně. My nepřestaneme poslouchat soborné rádio, jen nám to trochu znepříjemní. Poslechneme si to z archivu, píše Olga Králová z Dobronína. Tak paní Holgo, děkuji moc za podporu a říkám, my se budeme snažit, opravdu se budeme snažit udělat další technické opatření na zlepšení, zlepšení toho vysílání, protože, jak jsme viděli v té první hodiny, tak ty útoky jsou opravdu Opravdu masivní. A oni to dělají tak, že dneska to bylo ne útok na internet, to nás přehltějí internet, aby to vypadlo. Tak dneska útočili na ty streamy. A teď už toho v podstatě zřejmě nechali, protože měli za úkol jenom tu první část znepříjemnit. Tak já jenom tady mám ještě informaci o tom, že, možná vás to, se to množství z vás už to určitě slyšíte, pod několikáté, Spojené státy americké nechali v Afganistánu, nechali v Afganistánu z zbraňových systémů a vozidel a všeho možného za 86 miliard dolarů. 86 miliard dolarů. A také jsem se dočetl, že Teď Talibán, a nevím, jestli na to mají piloty, ale teď Talibán je armáda, která má jeden z nejvyšších počtů amerických bojových vrtulníků. Ty tam nechali taky. A je otázka, jestli to bylo nedopatřením, anebo jestli to byl úmysl. Protože pokud uh, víme, že oni se sice na oko Talibán, Staví proti Islámskému státu. Ale jestliže se Talibán tak rychle vypořádal s tou vládní 300 tisícovou armádou, která stála i naši republiku miliardy, tak proč se nevypořádá s tím Islámským státem? A já si myslím, že tam je taková na oko se staví Talibán jako, jako proti ním, ale že tam je taková nějaká tichá dohoda, že všechny ty teroristické útoky, jako byl ten e, teroristický útok tím, tím, e, tím sebeobětovavším se atentátníkem v tom kábulském letišti, při kterém zahynulo více jak 170 lidí a e, spousta dalších stovek byla zraněna, tak e, že v podstatě tu špinavou práci za ně budou dělat ty takzvaní z islámského státu a talibánci bude mít ruce jak Pilát v Krédu. Takže uvidíme, jak se to bude dále, jako tam vyvíjet všechno. Nicméně se domnívám, že pokud by volby v říjnu dopadly tak, jak si všichni představujeme, tak že by se měla opravdu znova ta poslanecká sněmovna a vláda zamyslet nad existencí naší armády, která opravdu je změněná na malý expediční sbor a zdali bychom neměli stáhnout naše vojáky ze všech zahraničních misí. Já vím, že to bude těžké, protože máme spojenecké smlouvy z NATO, nicméně po zkušenosti s Afganistánu víme, že pokud se to Spojeným státům nehodí do krámu, takže o tam tuď utek, utečou tak rychle, že tam ani ty vrtulníky neodletějí a tanky neodjedou a obrněná vozidla. A viděl jsem taky s Talibánem zveřejněná videa, která potom běhají po síti, kde byly vidět sklady, sklady přeplněné zbraněmi, ručními zbraněmi, Včetně tedy těch ručních odpalovačů raket, třeba protileteckých a protitankových. Takže to je, to je asi v tomhle tom. A to tam nechali, prosím vás, ty, a nejenom to, ten, ty spojené státy, ta jejich armáda tam nechala, já nevím, jestli jsem to už říkal, tak jestli jsem to říkal, tak se omlouvám, tak tam nechala kompletní seznam všech spolupracovníků, Svojsky na NATO. Kompletní seznam tam nechala. No a samozřejmě, Taliban se to zjistil, teda jsem to našel, to je jasné. No a už jsou všichni tito spolupracovníci zapsáni na Talibánské černé listiny smrti jako zrádci národa. A oni jsou taky tak považováni. Takže teď nevím, Jestli se to tam nechalo schválně, nebo jestli byl takový spěch. Ale v době, já jsem tady čet knížku o tom, co se dělo na našem pohraničí, jmenovalo se to rovnice řešená s radou, je to v archivu, protože ta knížka, na kterou se nestahovala autorská práva, tak tam, když jsem měli 15. března vtrhnout na celé území německá nacistická vojska, tak se ve vojenských oblastech likvidovaly všechny tajné dokumenty a zničili se, v podstatě se pálili, tak aby nepadly všelijaké ty různé tajné dokumenty a seznamy a tak dále do rukou nacistů, Němců. A tam jsem se také dočetl, že v Brně byli nějací čeští vojáci, kteří kolaborovali tajně, byli to příznivci Hitlera a ti dělali všechno pro to, aby tomu zabránili a opravdu část toho vojenského a policejního archivu brněnského se dostalo do rukou Němců, nacistů, no a ti potom si ty lidi, ty lidi kteří tam byli, tak si je vytahovali a mnoho z nich bylo zabito nebo zemřeli v koncentrácích. Takže to se stalo opravdu jenom tímto způsobem a pak se stalo od u dalšího takového nějakého, já nevím, jak se to jmenovalo, ten vojenského okruhu, že to nestačili zlikvidovat a Ti vojáci, když odcházeli a věděli, že by to padlo do rukou těch Němců, tak radši celou tu budovu tam naházeli granáty a sjeli minometa, aby to vybouchlo a aby to v podstatě ty seznamy, ty důležité dokumenty Němcům do ruky nepadly. Tragédií třeba bylo, a to jsem se dočetl dneska, Tragédii bylo, že tragédii pro nás a v podstatě tragédií i pro Hitlera, protože po dobu okupace ve plzeňské Škodovce vymysleli Češi tank a navrhli Hitlerovi výrobu, který by měl eliminovat ty sovětské T-34. Ten tank by byl stejně rychlý jako oni, jako ty T-34, a byl by, byl by levný na výrobu, jenomže Hitler na to nepřistoupil, a to bylo k jeho smůle a k našim, našemu štěstí, to bylo dobré. Ale jinak to navrhli taky Češi. A další věc: když už se vědělo, že nás budou okupovat, tak šéfové beněnské zdrojovky, někteří ty inženýři, tak sebrali třeba plány toho lehkého kulometu, který byl považován za nejlepší na světě, a odvezli, je do Ang odvezli ty plány do Anglie, kde se vyráběl ten kulomet Bren a vyráběl se dokonce i v Indii. Ale spoustu dalších a dalších plánů a nákresů zbraněvých systémů, tak tam ti naši nechali, protože jim to nařídil Hitler, že se nesmí nic ničit. No a v podstatě se tím vyzbrojovala německá, německý Wehrmacht. Podobně to je asi s tím, s tím Talibánem. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Tak já se podívám, jestli tady nemáme nějakou další sms -ku. Ne, nemáme, nemáme. Tak já se podívám tady na, na další dopis, který mi poslala naše posluchačka. Jedná se, jo, to je posluchačka, která nám poslala, poslala ofocený, že nám poslala pří, příspěvek a to až se Nového Jičína. Takže děkujeme naší posluchačce. Čekejte, já se jenom podívám, jak se jmenuje za ten. Děkujeme za příspěvek paní posluchačce Taťáně. A podívám se tady ještě na jeden dopis. Jo, tady mi naše posluchačka Iva z Brna nám napsala upřesnění ohledně právníků ve vidu s panem Kotenem z 25.8. jste zmínili o paní Aleně Vytázkové, jakožto o advokáce pana Kájinka. Paní Ivo, to jste asi špatně rozuměla, my jsme o Aleně Vytázkové nehovořili jako o právničce, protože víme, že právnička není takže tomu bylo asi špatně rozuměno, anebo to byl pře přeřek, ale píše nám tady, že advokátka Kinka byla paní Samková. Paní Samková, ale to nebyla paní Klára Samková, známá to advokátka, známá to advokátka Cikánů, třeba Červenákových, tato advokátka se jmenovala Klára Long Samková, Long Samková a má teď ambice kandidovat na, na, dokonce na prezidentku. Takže pokud jsme to řekli špatně, tak to byl přeřek, protože samozřejmě víme, že paní Alena Vytázková není právnička. Tak podíváme se, další telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Radio. To bylo je dobrý. Dobrý. Jste ve vysílání? No ano, jste ve vysílání. Tak dobrý večer vám všem. Je Petr z já jen k tomu brno. To bylo ještě před okupací. To ano, ten, ten, já vím, on odjel, já to jméno si nepamatuju, ale já mám o tom knížku celou. On odjel ještě před okupací. Já vím. No, a to bylo, no to potom bylo v Anglii upraveno, ta zbraň na jejich náboj. A tak to se to, se změnila konstrukce, nicméně ty peníze tam uvízly a hlavně brali Matra na hlavně brali z oceli poldy, protože neuměli udělat tak kvalitní ocele. Ano, protože ono se tady vědělo už od naše tajné služby, už od Mnichovské dohody, měli informace od toho tajného dvoj, dvojitého agenta Paula Týmela, že se nej, do půl roka dojde k obsazení Československa eh, německým Wehrmachtem a proto oni ještě předtím, než jsem přijeli, u, ujeli a já jsem tu jméno si pamatoval, už jsem ho zapomněl. No, a... To která? Holek. Prosím? Holek. Asi ano, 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 ano. No. ano, no, no, Potom vzniklo s právě Brno Enfield, tak vznikl ten název Bren. Bren. přesně tak, ano, ano. A byl, myslím, ve výzbroji Velký Anglii, té Británii, tak byl asi do 85. roku. A vím potom, že se v modifikaci montoval do skvělých e, Spitfireů, protože ty Spitfirey tam měly breny, nějaké jako kulomety a měli tam potom taky to, ty rychlopalné kanóny. To, to se nejsem jistý, to mám takový jeden že ne. No já nevím, to, já mám takový dem, že jo, ale to třeba můžu se plíst samozřejmě, že jo. No, to tam byly v jiné zbraně, ale jako drželo se dlouho, no. Uhum, uhum. Dobře, díky, mějte se, naschle. naschle. Tak, tady se nám snažil dovolat někdo další, tak já zatím se podívám na mail, protože jsem tady měl... Jo, tady nám píšeli paní Dagmar o tom covidu právě. Takže tam napsala souhern... Vědeckých prací o imunitě těch, kteří COVID-19 překonali. V dokladku o vakcínách jsem u vektorových vakcín využívajících adenoviry jako přenašeče genetického kódu koronavirového spike proteinu napsala z hlediska striktně odborného špatnou informaci v tom, že do adenoviru se vkládá tento genetický kód ve formě RNA. Omlouvám se, je o přepis, překliknutí, jde o DNA. Je to pravděpodobně kvůli tomu, že samotné adenoviry jsou DNA viry, ne RNA. Rozdíl je v tom, pro lajka to bude znít asi děsivě, ale není tomu tak, že mRNA u vakcín Pfizer Moderna. Se přepisuje do bílkoviny v cytoplazmě napadené buňky, zatímco DNA se musí nejdříve propracovat do jejího jádra, být přepsána do RNA a pak v cytoplazmě podle ní se syntetizuje příslušná bílkovina Spike protein. Takže souhrnem, mRNA vakcíny jsou třeba Pfizer a Moderna, na přenos využívají lipidový obal, Jež splyne s povrchem buňky, čím se spike mRNA dostane do cytoplazmy. DNA spike proteinu využívají vektorové adenovirové vakcíny, jako je Sputnika a Stazeneka. Eh, promiňte, že vám tyto informace vnucují, já jsem rád, nevnucujete. Je doslova nutné být v obrazu bez ohledu na postoj k vakcinaci že v češtině jsem neobjevila kvalitní a neutrální, jenom vysvětlující videa, v angličtině bych vám v případě zájmu mohla některá doporučit, i s vysvětlením buněčných a imunitních mechanismů. Jeden mladý lékař dělá podle mě super vysvětlující popularizace na různá medicinská témata. Je to na YouTube adresa .com. Lomítko, Chanel, lomítko, uc 6, qif i, f, složitý. Úspěšný den, týden bez testu a s úsměvem píše posluchačka Dagmar. Tak víte, ono je potřeba, aby se tohle vysvětlovalo, protože většina nás, normálních lidí, nejsme nejsme lékařsky vzdělání, a ty informace hledáme tak jako různě. A konzultujeme, já třeba osobně to konzultuju s letitým lékařem, který se tím není imunolog, není virolog, ale teďka v té koronavirové šílenství se tím velice zabývá, to je s Pepou Žižkou. A je dobře, že se to takhle vysvětluje aby se to vědělo. A právě já jsem se nedávno někde dočet, že naprosto nejbezpečnější a nejlepší je ta nějaká čínská vakcína a teď, kdybyste mě zabili, tak si ne nespomenu Sinopharm nebo tak nějak, nevím, a která je naprosto bez jakýchkoliv vedlejších účinků. A druhá věc. Dočetl jsem se, že Sputnik V a ten další sputnik, ten sputnik Light, se už prodává do 83 zemí světa a o ten nově vybudovávaný širokopásmový vakcinační látku s názvem MIR, tak ten se vyvíjí a je to před koncem. Námitka, že rusové to taky dělají rychle, tak neplatí, protože Rusové začali vyvíjet ten, tu vakcínu proti koronaviru již před lety, v době, kdy tady byl SARS-CoV-1. My jsme to znali pod názvem Prasečí chřipka. A od té doby oni pracovali a zkoušeli při klinických zkouškách vakcínu proti tomu SARS-CoV-1. S tím, že SARS-CoV-2, COVID-19, takže má jenom určité odlišnosti, že se na to dá velice rychle reagovat. A ještě jedna věc, vzhledem k tomu, jaká je tady u nás antiruská, úplně hysterická antiruská nálada, což škodí naší republice, tak kdyby se někde ve světě objevil a byl popsán jeden jediný vážný případ, třeba úmrtí po požití nebo po aplikaci Sputniku V, tak by se u nás o tom psalo týden. Jediné, co jsem se dočetl o tomto očkování, a to bylo z maďarských prostředí, já maďarsky neumím, bylo to přeloženo do slovenštiny, že tam občas u lidí, kteří si nechají píchnout ten sputnik, takže dochází, že dochází k, k nevolnosti, trochu zvýšená horečka, ale není tam jeden jediný případ fatálního v podstatě onemocnění anebo dokonce úmrtí. Kdyby se to stalo, tak to by bylo na titulních stránkách všech médií, tištěných, elektronických, televizích, rádiích, tak to by tam bylo na celý týden, kdyby byl jeden případ. A zatím se tam neobjevilo nic, takže z toho dedukuji, že e, takové případy nejsou. Na rozdíl třeba od Pfizeru, protože i u nás už máme několik desítek případů úmrtí po aplikaci e, právě této vakcíny. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Já pane, doktore, pane Kapolem, chtěla bych vám říct dvě připomínky. Když jste mluvili o arabské pracovitosti, tak si pamatuju, že dva případy. Přítelkyně byla s manželem, dělal za stavěli jako zdravotnická zařízení nemocnice tady v těchto státech a stalo se, že když se vrátila zpět a chtěli jsme pobesedovat, tak jsme se jí ptali, jestli co, co je pro ně, jako co, co, vyrábí, nebo co, jako, prostě nějaké věci, které jsou zajímavé pro nás, co mi ne známe, ona no to pracuje nic. Říkám, to není možné. Všichni jsme prostě byli perplex, že řekla něco a říká, ne, tam se fakt nedělá nic, tam se všechno přiváží, protože je živí nafta a nedělají. A pan nejvyšší emir, protože zjistil, že psychicky jdou dolů, že tam se jenom sedí a prostě pokusuje a poruzno, takže řekla, že řekl, že teda musí pomáhat. Pomoc byla v tom, že její manžel dostal šoféra. Ten ho dovezl jako do zaměstnání na tu cílovou stanici a druhý den, když měl, jako stavební denník se kontroloval, měli stavební den, tak nepřijel. A on ho schánil, potom nakonec teda dojel jinou cestou, a když se teda ptal, jak je možný, že byl strašně unavený, že 13 musel točit doprava, několikrát kolikrát doleva. Takže to je jedna věc. A pak můžu říct o tiskařských strojích, to byl kolega, který zaváděl tiskařské stroje, aby se teda prostě tam jo, něco pracovalo, něco dělalo dovezli se tam nádherný papíry, křída a podobně, spustili se stroje, byla tam celá delegace bylo výzva k modlitbě, stroje, nestroje, všichni na zem vzývali Aláha, papír se nejdražší kvality cuckoval, stroje byly téměř odepsané, musel se všechno spravit a najíždět znova zjistilo se následně, že asi touto cestou to nepůjde. Takže to je o té pracovitosti, o těch dětech nemluvě. A co se týká covidu, minulý týden v televizi jsem zastíla, prosím teď, ale nemůžu říct, které opravdu to šlo trochu mimo mě, nějakou pracovní aktivitu, ukazovala lékař, že zjistili, že po podání jako, um, vakcín jsou spermie špatné. A ukazoval deformaci spermií, některé jako, že jsou úplně špatné, a že očekávají, že by se to do půl roku mohlo spravit. Mm -hmm. Opravdu ukazoval přímo um, do televizního, jako, obr, do televizního jako studia, ukazoval prostě ten tok těch spermi, jak to vypadá, Byly, vůbec nebyly teda pěkné, jenom mě zajímá v tomto uh, prostředí, pokud se vůbec podaří, že nám otěhotnět. Co, co se bude dít dál? Já jsem taky slyšel ano? různé věci, a to jsou takzvané konspirační teorie, ale paní jenom mě by ne, zajímalo. televizi. Já vám Předte to věřím. To televizi, spektrum toho sperma. Ne, já jsem ano? hovořil o tom, já jsem se ptala, co bude s tím, jak jestli ty ženy otěhotnějí. Já jsem říkal, že to by bylo pouze v rovině konspirační teorie, protože žádnou zatím praxi z toho nemáme. Ale chtěl jsem se vás zeptat na jinou věc, paní Jano. Ve kterém pořadu jste slyšela na svobodném rádiu o tom, že arabové jsou pracovití? právě v vašem před, předpořadu jste se, nebo začátky pořadu hovořil pán slovenským jazykům, jste se mě pořád ztrácel, takže já jsem byla šťastná, jsem to odchytla a ten vám právě hovořil o tom, jak se teda e, tam jedná jako s dětma, nebo jak se prostě Ale On odpořil, neřek věc, ani slovo, věc, paní Jano, o pracovitěství Arabů. Pokud vím, tak pan Kobzá hovořil o tom, že by jako o pracovitosti těchto lidí rovněž to kritizoval, to nelze. My pořád chceme Paní Jano, těch, prosím tři, vás, zadržte vodopád, vodopád slov. Zadržte vodopád, vodopád slov. Prostě tam... Paní Jana povídá a povídá, nenepustí mě ke slovu. Ale ten, kdo o tom rozhoduje, jsem já. Takže, paní Jano, prosím vás, poslouchejte mě dobře. O to, tom to vypadalo, vypadávalo. Pan Záhoranský neřekl ani jediné slovo o pracovitosti Arabů nebo Afgánců, on mluvil o Afgáncích. On hovořil o tom, jakým způsobem oni pracují na výrobě dětí. A to je zásadní rozdíl. A vy jste teď řekla, že v našem pořadu hovoříme o pracovitosti Arabů. To je lež. Tady to nezapal, ne, ne to. tady to nikdy nezaznělo. Nezazně, ne, ne, ne Takhle no, vlastně se týž vznikají fámy. Paní Jano, můžete chvilku být tichá, prosím vás? Budu, už se ucho. Tak, znova říkám, takhle vznikají, paní Jano, fámy. Teďka řeknete, vy jste mluvili o pracovitosti Arabů, a spousta lidí to někdy zaslechne a bude říkat, na svobodném rádiu propagují, jak jsou Arabové pracovití. Teď to ne, není pravda. Ne, takhle, no, takže ne, si nevíme dávejte nevíme velký pozor, co povídáme tady v rádiu pan Záhoranský neřekl ani jedno jediné slovo o pracovitosti Arabů, naopak mluvil o tom, že oni nepracují a živí se tím, že si nechávají dělat děti, které potom za peníze odkládají, protože jsou v podstatě americké a z toho oni potom žijí. O tom byla ta řeč, co říkal pan Záhoranský, Nikoli o pracovitosti. Tak bych prosil o tom, abychom říkali ty věci přesně, jak to tady je, a neznikaly názvy. Fámy, děkuju. Jo, to jsem teda jako říkám, tam, tam je, to toto je správné, jako to jste mě opravdu, já jsem to víceméně řekla, tak jako bych řekla trošku ze škodolibosti, protože z těch zkušeností předcházejících let, od těch svých známých vím, že to opravdu ta práce jak si je druhořádá záležitost. Nebo až úplně na konci jako potřeb, ano? ano. Takže vím. teď, když se nám sem hrnou tihle lidé, tak nevím, jako, co teda, jako, kdo je bude živit, jak to bude vypadat. No A my teda, je budeme živit. To. My to je budeme já, živit. Jde mi o jednu věc. Pořád se tvrdí, že sem žádní cizinci nikdy nikde nepřijdou. My máme x jako, které se tím živí, že se budou, že jim pomáhají překládat a podobně, tak já nevím, komu překládáme, když teda tady žádný cizince jako imigranty nemáme. Já to nechápu. Oni... A teď vlastně že aniž by se udělalo třeba referendum, nebo aniž by se řeklo, že za podmínky, když by se tam něco stalo, že máme riziko, že budeme se muset vzít. To znamená, to je takovýto obejítí toho, jako, že v tichosti jako touto je to nutné, je to humanitární pomoc a tiše se nám sem budou teď všichni jako, taky to po somrovat, a nikdo nebude vůbec vědět, co se děje. No? No. Eh, tak za prvé nemohl, nemůže být vypsaný referendum, protože by muselo být uzákoněno. Máme uzákoněno pouze obecní referendum, nikoli v jako celostátní referendum. Takže tady žádný referendum ani být nemůže, protože to nechtějí ty, tyhle ty strany udělat. A my ani nevíme o tom, já jsem nedávno paní Jano četl, že policie za letošní rok zadržela víc než 7 tisíc ilegálních migrantů, které sem jsou dováženy v kamionech a v různých dodávkách, Pane. především zahraničními řidiči. Takže řeči o tom, že tady nemáme žádné migranty, jsou jenom liži. Máme a máme jich tady dost. Proč asi jinak by pan, pan Hamáček nechal za 100 milionů opravovat ubytovny pro některých městech právě pro tyto lidi? Ano, Takže asi ano, tak. Je to i tady u nás. Ano, Taky v tichosti se staví, přestavují se různé budovy, které byly téměř na odpis a když, když občané děl, těm dělníkům, kdo tam teda dělá, se zeptají, o co se jedná, tak se dozvídají tady tyto skutečnosti. Jo? A jsou odkazováni, že se mají zeptat na magistrát, že jim to určitě řeknou. Takže je to vidět, že v tichosti se prostě pro, pořád se říká, že to bude sociální politika pro naše startovací, jako byty pro mladé lidi, pro ty byty nejsou, a najednou máme být tu no? Přesně no. tak, pražský primátor bry, hřib, satan je nabídl ty ano, městské ano, byty tím. Pani ano, máme devátou hodinu, já budu muset já končit. Děkte se na nashledanou. Mějte se, naschledanou. Naschledanou. Tak, já tady mám ještě než budeme, než skončíme sms od od naší posluchačky Líby. Píše Dobrý den, dnes náš minister zdravotnictví Vojtěch prohlásil, že od 1. září nebudou testovaní moci, klienti moci využívat sociální služby. Jelikož pobírám invalidní důchod, nezbývá mi, než se nechat šťárat v noce nebo umřu hlady. Nevíte, jak to bude řešit Leoš Budský? Očkovat ani testovat se nechci, je to čistý fašismus. Děkuji líba. E, já o tom nevím. Vím o tom, že se uvažovalo, že od 1. září budou ty testy placet. lidi si budou muset platit. Vím o tom, že chtějí přitvrzovat u těch netestovaných a neočkovaných, ale o tom, že nebudou smět využívat sociální služby, tak to se domnívám, že to by bylo v podstatě, to je nemožné z jednoho prostého důvodu, protože to by bylo popření všech právních norem v sociální oblasti, které jsou v tomto státě platné. Takže jak to bude řešit Leoš Budský, nevím. Zatím jsme se o tom nehovořili, ale samozřejmě se můžu poptat, já si myslím, že to je nesmysl, protože ty sociální služby, a to znamená i ten invalidní důchod a chodit těm lékařům a využívat ostatní sociální služby, tak to nemůžou lidem zakázat. To ne. Toto si myslím, že, že to už by byl opravdu čistý fašismus. Takže to bylo, vážení přátelé, dnes všechno. Já se omlouvám, že nám ta první hodina tak byla. Doufám, že ta druhá byla lepší. A znova jsem říkal, že, že se budeme snažit udělat technické opatření tak, aby se, to, aby se to, spravilo. Já se s vámi loučím a přeji vám, aby zítra ten, to vysílání naše bylo bez poruch. Dobrou noc.